Čus moc lidi, já jsem Sony, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Fisho. Ano, a vím, že moc dobře, že mě slyšíte a já tady nebudu mluvit, jinak tady promelu celý díl. No, odemkl jsem novou oblast od minulého dílu, říkal jsem, že Fisho bude jenom občas. Já za to nemůžu, prostě mi to takhle vyšlo, dokud jsem nezjistil, jak to tady nastavit, což trvalo 3 dny, ne, skoro měsíc, no. No, protože jsem myslel, že to bude točit jenom na noťasu, ale teď vím, že to můžu točit i na tabletu, protože jsem si to správně vyřídil. A vy mě slyšíte, protože ten mikrofon, to mi nikdy neleže. Takže já tady kliknu na Fisho a zatím to, ne, už já mám 100%, že než se to dočítá to všechno, už jsme tady. A ano, mám level 11, což jsem zkoušel točit, udělal jsem obchod, ale nevýhoda byla ta, že ono se to nahralo bez zvuku. Já jsem si to seřídil a teď tady můžu lítat, zatím budu lovit ryby, zatímco já vám tady budu celý prostě tenhle díl povídat a teď mi někam dá, já nevím kam. Ano, nahoď mi, jak si chytí rybu. Nevím teďkom, jestli vidíte kurzor myši, no to jsem nedával, abyste ho viděli. O, ty vole, pardon, to jste neslyšeli, nic jste neslyšeli, pardon, nic jste neslyšeli. Ale tohle byla hodně silná ryba. Ale nic jste neslyšeli, pamatujte na to, že nic jste neslyšeli, prostě nic. Prostě jste nic neslyšeli a já se vám ozvu, až chytím něco lepšího, no. Nakonec jsem se rozhodl, že tady při tom rybaření budu mluvit, protože mě nebaví prostě tady čekat za prvý a za druhý mi dochází energie. Sakra, no, nevadí. Takže já se počkám, jestli jste si všimli. Dostal jsem bílý radar, ano, a proč mi ty ryby neberou? Já jsem dostal takový rage, že nevím. Prostě nevím, prostě já nevím, prostě jsem asi používal zbytečně. Ale jak si chytat ryby? Kam on zase chodí? Chápete to? Chápete tu logiku ve Fisho? Já ne. Někam kliknu a on chodí jinam. Ano, ty čekáš asi na raft. Co? No. Ach jo. Takže ryby žádný neberou. Zbytečně jsem použil rybí radar, ale tady by možná nějaká mohla zabrat. A tady se těch ryb, která vám řeknu, chytí hodně, ale hodně málo teda, no jináč. Ach jo. Takže si čekám. Zase mi nic nechytlo, podívejte, mám jenom 6 energie, za chvilku jí bude 7 a vůbec, ale vůbec nic jsem nechytil. Nazdar holka, ty mě nezajímáš, já jdu dál, já hledám tu chatu, kterou prej můžu najít. No. A já bych chytl nějakou lepší rybu a kdo seš ty? Co seš ty zase? Věci na prodej, Vasily. Návna, ti za první nedám vzhledy. Jsem prodal. Předměty jsem prodal. Dekorace. Tak, Vasily, ty mi za to hledáš 100. Pruty. Za tenhle mi dáš 5. A za tenhle prut mi dáš kolik? 18, to se radši nechám. Já to musím zakřížkovat. Já to střednu prostě řeknu vám, co jsme všechno neobchodovali. Nakonec jsem se rozhodl, po 5 minutách přemýšlení jsem se nakonec rozhodl, prostě, že mu prodám jenom tohle 105 fish měny. No, co více přát, a tady něco je, nebo ne? To jsou normální hory a tady je konec mapy. Jo, aha, a tady je ta vysněná chatka, že bychom se mohli podívat do jího toho, jak se tomu říká, dovnitř prostě, no. Se nám to bude půl nenačítat, ale ne, nenačítá ani. Co ty, holka, chceš? Já nechci svůj profil, sakra. No, teď všichni vidí, jak... A jmenuji se Karamilu, mušle sbírám jadví.
Jo, takže já potřebuji těch 50 těch mušlí, no. Natáčím teprve 5 minut a nevím, prostě s tím ohněm se nic dělat nedá. Jo, tady ten Fischl klub, když tak žádný Fischl klub nemám, takže mi napište do komentu, kdybyste mě do nějakého chtěli pozvat, no. Tam samozřejmě ani nepůjdu. Ano, horolezec přitom nejsem, jsme ve Fischl, takže já horolezcem ani ve Fischl tady být nemůžu. A já mám ještě 3 minuty ten rybí radar milovaný. No a tady asi budou ryby, protože je to blízko voru, to je skvělý. Kam on zase jde, jo? Kam on zase jde, chápete to? Jo, a když tak ti, kteří se ptali, to spolužáci, že nemám ani intro, no tak na intro už se vyrábím. Intro už by mělo být každou chvíli, já nevím, jestli si mám udělat po domácku, anebo to někde to sehnat prostě na internetu. A teď se to trochu laguje, já doufám, že vy ty lagy necítíte, no. A nebo spíš nevidíte je. Protože ono se to začalo docela sekat, no. Já nevím, co bych k tomu měl prostě říct. Asi to tady tykom celý obejdu, tamhle jsou rybičky, tam si myslím, že lovil, ne? Jo, vlastně to jsem byl na druhé straně a mohli bychom zkusit, jestli nám tam něco zabere. No, hop. Prosím, ať mi to tam vem mi rybičky, dej mi rybičku. Jo? Tak tohle bude buď ten perlína nebo pstruh. Já vím, struhy se dají koupit na struží farmě, ale dají se chytit i tady. No. A já asi v těch posledních několika minutách to asi prodám. Jenom musím počkat, až mi chytne tahle ta ryba. Protože to asi bude poslední v tomhle díle, no. Takže bude. Já chci poslední rybu, tuhle finálovou rybu v tomhle díle. No tak, dej mi to. Ano, tohle je prostě naše poslední ryba tady v tomhletom díle Perlín. Dneska jsme nic zacího nechytili, jenom... Proč se to změnilo to? Teď mám zase chutit rybařit. Chtěl jsem to ukončit, ale protože jsem ukázal tyhle ty maminky, rybičky. Tak se mi chce prostě rybařit, protože tam budou určitě nové ryby. Tak asi ne, no. Takže jo, už jsme v rybím obchodě a teď můžeme prodat ty naše milé ryby, co jsme v dnešním díle chytili. A já chytil, když jsem to stříhal, no. Takže jeden morčák, ten je 2hvězdičkový, to jsem myslím, že mohl zapnout, ale 3hvězdičková by byla lepší. Potom jsem tam chytil pstruha, který má nějak 1 hvězdičku a dá se chytit v Lake Town, ale dá se chytit v Lake Town na pstruží farmě, ale dá se chytit i to v těch horách, v těch Cool Mountain, ano. No a já zase budu tyko 7 Fishman, já si tyko budu zase hrát v offscreenu trochu, no. No ale tohle by bylo pro toto video vše, ještě se podívám, co tady říká ta paní. Již několik měsíců čekám, abych zde mohla prodat svého velmi vzácného marlína modrého a stále ale čekám na tu nejlepší nabídku dne. No tak to si asi hodně dlouho počkáš, holka, no. My tyko odejdeme, no, načetlo se to hodně rychle, no, já nevím, jak vy jste to viděli, tady je nějaký ten kcápek, co má takový divný účes, no, ale tohle je opravdu z tohoto videa vše, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like a to jsou hvězdice, nedají se oni sebrat, ne, ale tohle opravdu už je vše, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like a já se s váma loučím a zase se uvidíme u dalšího dílu ze hry Fischl i s tím, jak mě slyšíte. Takže čus bus!